abstrakce. To je asi to první, co vás napadne při pohledu na obrazy malířky Veroniky Tučkové. Žije v nedalekých Holubicích a její výstava právě začala vernisáží v Městském muzeu v Kralupech nad Vltavou. Ta inspirace vzniká spíš mimo ateliér, třeba venku na procházkách nebo po nějakým třeba filmu, knize nebo divadelní hře a tak. Zhruba 30 obrazů ve výstavní síni vzniklo jako reakce na různé životní situace. Narození dcery, boj s nemocí, to vše se zapsalo do vědomého vyobrazení života a smrti v některých obrazech. Malířskou tvorbu má i v genech. Babička a prababička byly malířky, no, takže já jsem si řekla, že nejdřív půjdu tou rozumnou cestou, ale nakonec jsem s tomu propadla. Pro mě asi největším favoritem ten pro Andulku. Já mám favorita tamhle v rohu. Protože mi přišlo takový nejzajímavější. Otevřeně říkám, že některé obrazy se mi moc nelíbí a na druhé straně se některý se mi líbí. Je to podle mě jako větší šířka. No tak, protože sám maluju, tak to hodnotím s dvěma způsoby. Jednak jako technicky, jako říkám si, tak jakou techniku zvolila. A samozřejmě barvy, které používám i mám rád, tak ve mně vyvolávají pocity jako... Některé obrazy samozřejmě radostný, některý temný. Tím, že to je abstrakce, kterou se osobně nezabývám, tak je to pro mě atraktivní a zase mi to přináší možnost si tam představovat bez ohledu na to, co je pod tím obrazem napsáno, to, co já chci. A v tom je ta abstrakce jako krásná a cenná. Jako. Na výstavě jsou k vidění především olejomalby a je patrné, že barev se malířka opravdu nebojí. Zastoupeny jsou i malby na papíře kombinovanou technikou. Jde o 4 roční období. Komentovaná prohlídka za přítomnosti malířky Veroniky Tučkové proběhne v Městském muzeu v Kralupech nad Vltavou v sobotu 19. února od 15 hodin. Během ní se zájemci mohou dozvědět něco více k jednotlivým dílům přímo od jejich autorky, například to, co stojí za obrazem Podzim oceánu nebo Šachmat. Celá výstava je prodejní. Výstava olejomaleb malířky Veroniky Tučkové potrvá v Městském muzeu až do 5. března. Hana Bozděchová, Kralupy TV.